Epsilon, educational portal for sustainable cultural diversity in Latin America. Dobrý den, dnes jsme se setkali na půdě Masarykovy univerzity, kde si budeme povídat o Amazonii. Tak vítejte. Dobrý den. Je mi potěšením přivítat u nás malíře, ilustrátora, ale také cestovatele a muže mnoha zájmů, které jsou spojeny s Amazonií. My jsme tu proto, že naše Centrum jazykového vzdělávání při Masarykově univerzitě vede velmi zajímavý projekt, který je zaměřen právě na oblast Latinské Ameriky a jedna z těch částí, kde působíme, je Amazonie. My se budeme snažit dokumentovat hmotné, nehmotné dědictví domorodých obyvatel. A samozřejmě ta jejich realita je velmi silně spojená s přírodou, s amazonským pralesem, s florou, faunou, kterou vy tak skvěle dokumentujete. A část tady tohoto našeho projektu bude využita na výstavě, která se jmenuje Tisíc tváří Amazonie, a která bude zahájena v roce 2024, kterou organizuje Moravské zemské muzeum, a kde vy se budete výraznou měrou podílet na její podobě. Tak Tisíc tváří Amazonie, jaká je ta, která se vám vybaví z vašich uměleckých a cestovatelských začátků? To není jednoduchá otázka, Tisíc tváří Amazonie, protože tam je opravdu těch tváří ještě mnohem víc. No, když přijedu do Amazonie a pluji třeba lodí po řece, protože tam většinou silnice nejsou, tak komunikace jsou řeka a řeky, tak když zaslechnu třeba hlas velkých árů nad sebou, jak letí, tak mám pocit, že jsem už v Amazonii. Předtím se prodívám přes tu civilizační, jako ten přesně půfr civilizační, a když to dnes zaslechnu na té řece a ty břehy jsou obklopený prostě pralesem, tak najednou mám pocit, že jsem tam v jiném světě. Tak to jste řekl moc pěkně, v jiném světě. Ono se velmi často mluví v těch metaforách, i v literatuře, v poezii, ale také ti domorodí obyvatelé vnímají ten prales jako posvátné místo. A to není jen ta vizuální stránka, ale přesně, jak jste popsal, i ta atmosféra a ty zvuky. A co pro nás Evropany, kteří na ty zvuky nejsme zvyklí? Jak je vnímáme, jak jsme vnímali například, když jsme tam byli poprvé? A jak vy? No tak samozřejmě jsme spoustou předsudků a dejme tomu i jakýchsi vědeckých informací, protože jsem studoval přírodovědeckou fakultu a biologii, které se ukázaly být z velké části naprosto liché, protože ta krajina a to prostředí a i kultura těch místních obyvatel je opravdu hodně jiná než ta naše, dejme tomu, středoevropská nebo evropská obecně. A taky jsem se za ta leta naučil, že já se musím přizpůsobit tady těmto podmínkám a indiánům, kteří tam žijí, jejich kultuře, ne naopak. Protože když jsem já jim nutil ty svoje pravdy, o kterých jsem byl přesvědčený, tak to jednoduše nefungovalo. Takže jsem se naučil trochu žít, anebo přijal jejich způsob života a začalo to fungovat. A vy jste říkala, že ten, nevím, jak jste to přesně popsala teďka, ale ten duchovní obsah, jako ty Amazony, je opravdu velmi jiný než ten evropský, protože na rozdíl od nás ten svět je ještě, nebo od našeho života, od naší kultury, ten svět je ještě stále plný nadpřirozených sil a všem duchů a nevím, nadpřirozených zvířat, který oni se v podstatě velmi bojí. Takže pro mě bylo ze začátku, a vlastně platí to dodnes, jezdit nebo navštěvovat určitá místa v té Amazonii, protože ti indiáni prostě odmítají tam jet, oni mají strach tam jet, oni tu něm řeknou, ne, to je oblast třeba, nevím, všemocného Mávariho, který mluvil lidským hlasem i zvířecím hlasem, dokonce jednou si vzal podobu moji, což bylo vlastně dost nebezpečný. A on si nepřeje, aby jsme tam přijeli, aby jsme tam jeli. Takže často ty moje cesty krachly tím, že zkrátka znamení byla proti a bylo jako jedno, jestli jsem do toho investoval nějaké peníze nebo ne, já nevím, přípravu několika měsíční. Prostě nejedeme. Prostě si to duchové nepřejí. Tak to je těžké potom plánovat nějakou... Stalo se to zácně, ale prostě stalo se to.
Ale je nesmírně zajímavé to, co říkáte, ten způsob jednak toho vnímání, ale také interpretace určitých jevů, které mohou být zvukové, mohou být vizuální. Zažil jste nějaký takový, takovou situaci, kde skutečně jste si racionálně nedokázal vysvětlit něco, o čem třeba ti domorodí lidé mluvili, nebo pokud jste toho byl sám svědkem? Nejsem mystik, takže úplně ne, ale zažil jsem situace, které jsem se nedokázal vysvětlit, to ano. Ale kdybych se ještě vrátil k těm znamením, tak takovým zásadním znamením je prostě obyčejný déšť. Prší, nic se neděje. Ale pro Indiány Jekva například to znamená, že zemře nějaký senior v nějaké komunitě a bude pršet 12 dnů. A mě hloupýmu gringovi vysvětlovali dopředu, že nemá cenu jezdit do pralesa, protože 12 dnů bude pršet. Ale já na to nevnímám, protože zrovna jsem měl letenku na tento termín, tak tam musím v tomto termínu jako přijet a vstoupit do pralesa. Samozřejmě, že to je záležitost dejme tomu klimatu, nejen té pověry, ale prostě jenom dokresluji nebo ilustruji to ten jejich způsob uvažování. A co se týče těch nevysvětlitelných věcí, tak ty spíš souvisí s tím, že přestože do Amazony jezdím 30 let, tak přece jenom navrátil jsem se tady a toto je moje prostředí. A já už jsem dávno pochopil, že tam nikdy nebudu doma jako Indiáni. A nikdy tomu neporozumím tak jako Indiáni, kteří se tam narodili. A navzdory pověrám a já nevím věcem, které jsou celkem nereální z mého pohledu. Navzdory tomu všemu, nikdy moje zkušenost, i když jsem se hodně naučil, nikdy nebude taková jako jejich. Čili některé věci jsem si nevysvětlil. Říkal jste, že jezdíte do Amazonie 30 let, vybavíte si svou první cestu? Ano. A samozřejmě, protože to byl velmi silný zážitek. Ostatně já si pamatuju dost silně vůbec svou první cestu do Jižní Ameriky v rámci expedice Moravského zemského muzea. A bylo to spíš ohledáním Amazonie, protože už tenkrát v těch 90. letech to plundrování Amazony už bylo hodně jako rozjetý. A dostat se skutečně do Amazonie, to znamená do toho nedotčeného prostředí, jako toho nesmírného amazonského pralesa, bylo velmi komplikované. Mimo jiné taky proto, že ty místní lidi, já se na ně nezlobím, ale oni byli zvyklí na gringy, kteří tam jezdí a jsou spokojení, když jsou někde za zahradou a mají veškerý servis a jsou v tom nejdivočejším pralese, ale jako biologovi bylo, prostě bylo málo. Já jsem chtěl opravdu do toho nedotčenýho pralesa a to dlouho trvalo, než to ti lidi pochopili. Ostatně, než jsem našel spolupracovníky, kteří byli schopni a ochotně respektovat moji práci, to znamená malování, tak to trvalo několik let. Není to jednoduché. Tak to jistě jsou pozoruhodné zkušenosti, které třeba potom můžete zohlednit při té další cestě, ale ty začátky patrně byly spojeny s nějakým konkrétním cílem. Co vás přimělo zrovna vydat se do té Amazonie? Vzpomenete si? Ze stručným to, ilustroval jsem knihu profesora Veselovského, což byl ředitel zoologické zahrady v Praze a jako významný etolog nebo odborník na biologii chování zvířat, která se jmenovala K pramenu Orinoka. A to mě tak zasáhlo, protože jako ilustrátor jsem to musel přečíst tu knihu, že jo. To mě tak zasáhlo, že jsem do té Venezuely chtěl jet malovat jaguáry, tak jsem byl na velvyslanectví, se mě tam celkem vysmáli. Ale za rok nebo za dva mě najednou kontaktoval nějaký pracovník z té venezuelské ambasády, že přijel speciální ambasador venezuelský, který navazuje kontakty s akademií Českou a tak dále. A že mě zvedl do Venezuely. A tak jsme přes Moravský muzeum, přes zoologické oddělení uspořádali expedici ve spolupráci s venezuelskou nadací FUDESI. A to byl ten hlavní důvod, bych řekl formálně. Ale ten podstatný důvod byl pro nás všechny tři, pro doktora Šepu a doktora Prouzu, byla prostě láska k přírodě a tak ta vášeň prostě skoro bych řekl poznat ten tajemný amazonský prales. To byl ten hlavní důvod. A to jsme tenkrát tušili, že to je osudový zásah pro nás, pro všechny a že už se budeme pořád vracet.
To je řečeno velmi pěkně, protože většinou se to tak říká, Latinská Amerika někoho osloví způsobem, že si zamiluje, anebo zcela opačná reakce, že už se tam rozumím tomu. Rozumím tomu. Takže vy, když jste se tedy vypravil poprvé do Jižní Ameriky, tak to bylo ve spojení tedy vaší profese, kdy jste i odborník na živou přírodu, na faunu, a také jako umělec. No, já jsem vystudoval biologii, ale v podstatě jsem jako biolog nepracoval nikdy. Byl jsem 3 roky na akademii jako asistent tady na biofyzikální ústavu, ale celý život jsem vlastně na volný noze jako výtvarník. Takže úplně bych se na odborníka nepovažoval, ale ten vztah, ten hluboký vztah k té přírodě mě zůstal, považuji to za jeden ze základních duchovních hodnot vůbec lidského života, aspoň teda minimálně svýho. A našel jsem v té Jižní Americe, nejen v té Amazonii, ale třeba v Andách a dalších místech, prostě jakousi spásu té lásky k té přírodě. Ne, že by v Evropě nebyla příroda, je tady krásná příroda, ale je to už většinou kulturní krajina. Když to ta americká ještě do dneška tu místy tu a tam teda nabízí to, co už jako tady v Evropě se nedá zažít. Vy jste ilustroval řadu knih, spoustu jste jich sám vydal. Z těch ilustrací, některé jste nám i sem přinesl, abychom se mohli na ně podívat, a případně, kdybyste chtěl nějakou ilustraci zmínit, že se vám k ní pojí nějaká vzpomínka, případně si ji obzvláště ceníte? No, když jsme mluvili spolu, když jsem přišel tady o této kresbě, je to opice, která už má český jméno, jmenuje se Uakali Neblinský, ale když jsem ji tenkrát v roce 2004, a to je ta první ilustrace nebo portréty opice, malovala, protože Indiáni donesli do tábora k večeři. A mě to souvisí s tím, co jsem říkal, že já si musím přizpůsobovat jim a ne oni naopak, takže já jím taky to, co oni, což je občas dost strašidelný, ale prostě musím jíst to, co oni, protože to posiluje ty naše vzájemné vztahy. Takže jsem prostě měl večeři v opici, ale viděl jsem, že je zvláštně, že má krátký ocas, tak jsem ji namaloval, vyfotil a teprve potom je oni připravili k jídlu. A to sami jsem udělal příští rok, bylo to na jihu ve Venezueli. A pak mě po letech kontaktoval jeden americký primatolog, který říkal, že to naprosto neznámý druh, takže popsal jako nový druh. Takže to je docela zajímavý a legrační příběh. A tady tento obrázek je portrét ptáka, který se jmenuje český hoacín, je anglicky. A je to úplně první obrázek nebo ilustrace, kterou jsem v Jižní Americe v rámci té expedice Báskyho muzea vůbec ty namaloval. Takže taky si to celkem považuji. A možná není už ještě tak, jak bych řekl, sofistikovaný, propracovaný, ale mám k němu hluboký vztah jako prvnímu doteku s tou Jižní Amerikou. No, vy jako umělec, jako malíř, ilustrátor, pracujete technikou přímo v terénu, což je docela i z hlediska mezinárodního unikát, když s tím svým malířským vybavením si rozložíte své potřebné nářadí a začnete pracovat. Ráda bych se zeptala na dvě věci. Jak to vnímají místní, když vás vidí při práci? Docela zajímavá otázka teda, protože mimochodem ti Šoárové, které jsme taky mluvili, kde jsem byl, tak někdy začátkem 90. let, byli jsme v komunitě, která byla blízko silnice z Baños do Macas, takže oni byli v kontaktu s civilizací a prostě čili ještě jako v kontaktu s pralesem, ale zároveň tam vedla ta hlavní silnice. A začal jsem tam malovat nějaký ptáka, byla ta tangara, a seděl jsem na kraji lesa a na z toho lesa vyšli dva Indiáni, Šuvárové, úplně civilizační na jiný úrovně, protože tenkrát tam zhazovali, jestli se neměl z letadla nebo z helikoptéry pytle s rýží, protože tam byl nějaký problém s potravou, a ti Indiáni si šli z toho pralesa pro tu rýži. A když mě viděli, jak maluju, tak úplně skoprněli a zírali na mě,
a vůbec se nevěnovali pohled tomu, co já maluju, ale zírali na mě. Já jsem byl ten předmět zájmu, ten exot, to něco nepochopitelného. To, když jsem jim to ukazoval, tak oni se na to podívali a zase se dívali na mě. A pak jsem někde četl od profesora Grzimka, který se svým synem pracoval v Serengeti v Africe, a on popisuje, jak někteří místní obyvatelé, Afričani, díky tomu, že neměli žádnou zkušenost s tím dvourozměrným interpretací situace, že byli schopni vlastně to vidět. Oni nebyli schopni identifikovat, bylo to pro ně cizí, tak možná pro ty šuály to bylo to samé. Oni prostě možná vůbec neviděli nebo nevnímali tu věc, kterou jsem maloval, jako něco hodného zájmu. Prostě zajímavý jsem pro ně byl já. Ale neplatí to vždycky. Před pár lety jsem byl v jedné indiánské komunitě v pohoří Maigualida u indiánů Hoti, kteří žijou opravdu ještě naprosto izolovaně a v podstatě do dneška neví, jak se z toho pralesa neznají cestu ven. A když jsme se tam dostali asi po 9denním pochodu pralesem, tak oni se nás hrozně báli, což je pochopitelné, to jsem zažil už mockrát. Děti před náma prchali, plakali, protože jsme velcí, máme 1,85 m, 1,90 m a oni mají 1,50 m, 1,60 m a jsou nazí, že jo. No tak chápu, že vypadáme prostě příšerně, když tam takhle vytvoříme z pralesa. No nicméně, bylo to frustrující ze začátku pro nás, ale já jsem se pustil do malování, jako vždycky. To tak fascinovalo ty malé děcka, které napřed jako se mě báli, nebo nás, že postupně se přiblížili, zhromáždili se kolem mě a zírali na mě, co to vlastně dělám, jak s tou tuškou, protože nejspíš nikdy v životě nikoho malovat neviděli. A to nás velmi zpřátel, jako s těm, teda mě zvlášť jednou holkou a s jedním klukem, tak já nevím, 11, 12 roku. A postupně se ty, během toho našeho pobytu, tam byly 14 dnů v té komunitě, postupně se ty ledy provalily, ale hlavně taky díky tomu malování. A bylo to tak, že třeba by si chtěli také vyzkoušet tento způsob? Ne, k tomu tam vůbec nedošlo, ani nevím proč. Tam bylo tolik jako mezi náma zvláštních podnětů, protože to bylo a opravdu střed civilizací totální, který já jsem předtím tak intenzivně nezažil v té Jižní Americe. Takže tam bylo potřeba řešit úplně jiné věci. No, to je docela zajímavá otázka komunikace. Tak s průvodci mluvíte španělsky? Máte španělštinu, jak víte. Tak ano, to ano. Nemůže pohybovat. Ovšem, řada domorodých obyvatel španělštinu neovládá a asi průvodci nejsou vždy po ruce. Jak probíhá komunikace s nimi? No, já mám ve své družině vždycky nějaký průvodce indiánský, který mluví aspoň třeba po břehu ty řeky, třeba když plul po Orinoku nebo nějakým přítoku, tak oni říkají to dosono estros primos, jako všichni jsou naši bratranci a znají ty jazyky nebo ty variace toho jazyka, takže oni mě tlumočí. To je jedna věc. Ale párkrát jsem zažil výlet s indiánskými průvodci, kteří vůbec nemluví španělsky, což je docela zajímavý. Ze začátku se samozřejmě přináší spoustu problémů, ale po nějaké době se večer smějeme spolu v ohni a nevím, jak to děláme. No prostě rozumíme si. Já si myslím, že základem je, všichni lidi máme společný základ a jsme přes veškerou variabilitu i kulturní, jsme víc jednotní, máme toho víc společného, než se nám zdá. A prostě úplně obyčejná jako slušnost, férovost a já nevím, tady ty věci, to když dáte najevo, tak si s těma lidma okamžitě rozumíte. No to je pravda, to jistě takovéto zkušenosti by mohl sdílet nejeden cestovatel, ale přece jen vy se vydáváte do oblasti, kde takový čilý ruch není a ti lidé žijí v mnohem větší izolaci, což jednak předpokládá neznalost jiných způsobů uvažování, jiných způsobů projevu, základních gest, mimika. Ale také to je spojeno s tím, že vy jako nově příchozí jste mnohem víc odkázaný na to své okolí. Myslíte na ty Indiány? Ano. No to absolutně, ano, to je pravda. Mimochodem, když jste zmínila tu mimiku, tak jako faciální způsob komunikace je naprosto běžný mezi lidmi
ale ne mezi indiány, což je jeden ze zvláštních rysů. Hodně indiánů téměř nemá žádnou faciální mimiku a téměř vůbec se nesmějí a téměř vůbec ani nepláčou. Plakat se s náma ani v životě nikoho neviděl. A v tomto smyslu je ten jejich jako projev nebo čtení jejich emocí jako poměrně komplikovaný. Ale nevím, co bych tomu vlastně dodal. Možná jsem se trochu ztratil v té otázce. Že jste na ně odkázaný a při neznalosti z jejich strany, ale v podstatě i cestovatel je v situaci, kdy nemůže znát ten kontext. Tak třeba taková, jenom abych dala příklad konkrétní, třeba taková situace, kdy v naší komunikaci je běžné, že teď, když spolu mluvíme, že se na sebe díváme a oční kontakt je žádoucí. Ale pro některé kultury je to nepřijatelné. A jakou máte zkušenost vy? Máte nějakou? Mám s tím zkušenost, ale není to, myslím, tak dominantní rys při setkávání s těmi amazonskými indiány. To jsem zažil spíš někde jinde, třeba v Ázii. Ale když si vzpomenu, že často jezdím se svou manželkou, teda fotí zvířata, tam je teda s ní by byl zajímavý rozhovor jako se ženou, protože ona jako žena má v tom prostředí indiánské v té Amazonii s problémy, které já nemám, protože ti indiáni ve své kultuře nejsou na roli ženy, kterou tam moje manželka hraje, absolutně připraveni. Takže oni ze začátku, než se s kamarádi, nedokážou na ní vůbec mluvit a nedokážou se na ní vůbec podívat. Oni mluví jenom na mě a já to musím prostě tlumočit jakoby ty svý ženě. Ale pravda je, že na rozdíl od, je to prostě mužská kultura, jako z různých důvodů. A dominantně teda. Ale na rozdíl od evropských, s promítitvím nad samců, oni se strašně rychle adaptují a poněvadž moje žena má velký charisma, jako, tak se s ní velmi brzy kamarádi a v podstatě už chodí jenom za ní a ne za mnou. Ale ten kontakt jako ženy s tou kulturou těch pralesních indiánů je teda nesmírně zajímavý. Tak to děkujeme za tip. Velmi rádi vaši paní oslovíme a bude-li ochotná, tak nesmírně rádi ji tu přivítáme, protože je to pravda, že pohled ženy, cestovatelky a fotografky je určitě zajímavý, pozoruhodný a velmi rádi bychom jej slyšeli. Jeden z příběhů, a jinak ta přítomnost té ženy je pro ty indiány za začátku strašně stresující v mnoha ohledech. No a samozřejmě jistě hraje i roli to, že je to cizinka a že je to běložka, ano. A ještě navíc jako má svůj názor, že prostě do toho mluví, no, tak přináší to prostě legrační situace. Když mluvíme o tom, jak malujete přímo v terénu, když jste v Latinské Americe, v Jižní Americe, tak měl jste někdy takovou potřebu třeba nebo touhu malovat i portréty? Zkoušel jste to? Ne, neměl a nikdy jsem to ani neskoušel. Ani jsem vlastně portréty až na jednu výjimku v loni a nefotografoval. A jinak s tím fotografováním mám určitý problém, protože nejsem fotograf, takže mi to připadne takové jako narušování ty bezpečné zóny těch lidí, tu jejich intimitu. A možná je to u toho malování, ale já se v té Americe jižní soustředím opravdu na tu přírodu. Jo? Jak jsem se zmínil, možná, že žiju ty dva různé životy, tak ten můj americký život je absolutně věnovaný totálně přírodě. Ale maloval jsem portréty samozřejmě i tady jako v Česku za peníze, ale byl jsem taky součástí antropologického výzkumu v centrální Sahaře, který vedl tady brněnský antropolog Jelínek, Jan Jelínek. A on byl šéfem nějaký muzejní asociace při UNESCO. A tam mým úkolem bylo malovat portréty a vůbec dokumentovat mizející kulturu právě nomádů, protože jak se začaly stavět silnice z té subsaharské oblasti ze Sahelu směrem na sever, tak ta kultura těch lidí, kteří vozili sůl a jiné produkty, prostě zmizela.
tak úkolem těch expedic bylo zachytit prostě mizející kulturu těch nomádů, ale taky dokumentovat skalní rytiny, kterých je tam v oblasti Fezanu, opravdu velké množství, a řada z nich byla vlastně do té doby nezdokumentovaná, takže to byl velký projekt opravdu a velmi zajímavý. Vlastně to mě nastartovalo, bych řekl, svým způsobem na to, co jsem potom později dělal v Jižní Americe, nebo začal dělat v Jižní Americe. To je zajímavé, že zmiňujete ty skalní rytiny, případně skalní malby v Jižní Americe jsou velice zajímavé. V Kolumbii nedávný objev Chiribiquete, přesně tak. No. Příští rok, pokud se to podaří vypravit. Já už jsem tam plánoval cestu před 2 lety. Není to jednoduchý, protože Chiribiquete je opravdu izolovaná oblast a ne příliš moc známá. A už jsme to měli s manželkou tady docela plánovaný, sehnali jsme člověka, který byl ochoten tam s náma jet, což je vždycky dost problém sehnat někoho, kdo je ochoten prostě do těch riskantních oblastí jet, jenomže tu řeku, myslím, že jsme volali Jury, náhle obsadili nějaký paramilitární jednotky nebo nějaká gerila a ten náš kontakt odmítl tam jet, což se občas stává, no. Ale nevzdávám to, je to právě kvůli těm skalním rytinám, mimo jiné, teda malbám tam nejsou rytiny. Což je jeden z důvodů, který bych tam chtěl nějakým způsobem. Víte, já si pamatuju z té Sahary, a, nebo se severní Austrálie, kde jsem taky podnikl výpravu za těma místníma malbama. Ono něco jiného, když studujete něco třeba v Mizedelovém Faříži, když jsem se připravoval na tu cestu do té Sahary, tak ty poznatky nějakým způsobem střebáte a je něco jiného, když jste konfrontovaná přímo jako tváří tvář s tím lidským kulturním projevem, jako s tím uměním. Do vás napadají úplně jiné věci. A jenom vám dochází prostě souvislosti, které vás ty studovně nebo u knihy odborně nenapadnou. A proto si myslím, proto bych chtěl prostě vidět ty kresby v tom, že běžete na vlastní oči. Já už jsem se setkal s malbama a takzvanýma petroglyfama, to jsou rytiny v kameni v té Amazonii, které jsou taky docela neznámé, a lituju toho, že jsem to nezačal dřív dokumentovat. Tam jsou ty projevy jako umělecké, které asi nejsou příliš historicky staré, neznám to stáří, ale určitě je to předkolumbovský, teda ty projevy. V Ekvádoru je Katašo oblast, kde jsou relativně nedávno objevené takovéto petroglyfy, velmi zajímavé. Nicméně všechny i malby, i petroglyfy a v podstatě i malby na keramiku, případně textilie, spojuje to, že domorodí obyvatelé spíše vyjadřují různé skutečnosti, které chtějí zachytit abstraktně. Že ten realistický prvek, který třeba na vyšívkách můžeme vidět, tak je většinou až ten sekundární vliv té naší kultury. A tak když třeba něco takového vidíte, oslovuje vás to nějakým jiným způsobem, nebo čtete v tom ještě něco jiného, než jen to, co vidíme? Snažím se, protože mě mojím takovým velkým tématem je vlastně evoluce kultury, speciálně umění, teda počátky umění. Jaký je smysl umění, jaký je jeho význam. Ono umění se řekne, každý, všichni tomu rozumíme, ale když to máte definovat, tak vám dojdou slova, je to poměrně silně abstraktní pojem. Takže už samotná definice umění je ještě komplikovaná. A porozumět ještě jeho kořenům a jeho významu je o to složitější. Ono umění nezačalo prostě v paleolitu před 40 tisíci lety někde v tom franco-kantabrijském oblasti ve Španělsku nebo Jižní Francii. V těch jeskyních ono začalo mnohem dřív, jo. A pak se to teda velmi komplikuje. Proto, když vidím tady tyto projevy třeba u těch indiánských etnik, tak mě to samozřejmě hrozně zajímá a snažím se proniknout pod ten povrch, pod tu slupku. Jaký je význam? Jak s ním komunikuje, protože pravděpodobně umění vzniklo jako, já nevím, jakýsi vizuální komunikační jako kanál.
Tak ano, to jsou otázky, které si vždycky kladu. Nenacházím moc odpovědi teda, bohužel, ale fascinuje mě to přemýšlení o tom. Ano, to je určitě zajímavé. Ono v některých jazycích v podstatě slovo pro umění splývá z řemesly, že nerozlišují umění a řemesla. A koncept i estetična je velmi těžko přenositelný. A to znamená, že právě když to vnímáme v těch kontextech jiných kulturních, tak to může být velmi zajímavé a podnětné. No, poučné v každém případě, konkrétně s tou estetikou, to je další pojem, který se jen těžko definuje, i když autorem toho pojmu je si Baumgarten. A pak se toho zmocnil Immanuel Kant, což je velmi jako zajímavý, ale ani oni nevysvětlují vlastně, co to je estetika, i když znovu opakuje, strašně zajímavé o tom přemýšlet a čistý jejich jako pojednání, zvláště do Kantova třeba mimochodem. Ano. Tak na závěr bych se vás ráda zeptala, jestli v současné době pracujete na něčem, co vás obzvlášť těší, nebo připravujete nějaký projekt, na který se osobně těšíte i z jiných než uměleckých důvodů? No, já jsem v loni dokončil práci na knize, která je mým účtováním 30letým za tou práci v Jižní Americe. Je to kniha Ptáci, barvy pralesa, velký formát. Takže to je, jak si bych řekl, moje do současnosti největší zpověď jako o tými, dejme tomu, práci nebo aktivitách v Jižní Americe. A když jste se zmínila o tom Čelibiky, tak to je můj nejbližší projekt a to mě v svým způsobem nakoplo, protože se přiznám, že čím víc jezdím do ty Amazonie, tak tím víc cítím bolesti prostě nad tou zkázou, který jsem tam svědkem a která se tak strašně zrychluje. A prostě to bolí. No. Tak to, tyto zprávy, které v podstatě zaplňují veškeré novinové zpravodajství, ať už je to pálení pralesa, deforestace, těžba, legální i nelegální. To je bolestné, to je skutečně bolestné, ale kromě toho, řekněme, dopadu na přírodu, ať už živou, neživou, tak se zapomíná na to, že to postihuje velmi silně ty původní obyvatele. To je samozřejmě. Je to komplikovaná otázka, kterou tady nenajdeme odpověď, ale když si člověk uvědomí, že za mýho života se počet obyvatel planety Země zvýšil téměř 3x a ti lidi potřebují něco jíst, takže se na jedné straně ani moc nedivím jako ty exploataci té primární přírody, nejen v Jižní Americe, ale kdekoliv, jako v Africe, na Sibiři a v jihovýchodní Asii. Co mě spíš jako štve, je zbytečná jako destrukce a proti tomu se snažím taky bojovat, taky teda tím malováním. Vy budete mít příležitost teď velmi silně promluvit do podoby, jakou bude mít výstava Tisíc tváří Amazonie, protože budete mít na starosti zpracování jedné její části, výtvarné. Tak jakým způsobem třeba přemýšlíte o tom, jak promítnout veškerou tu svou zkušenost tvůrčí, cestovatelskou, uměleckou, ale taky obecně lidskou, která je zahodnotová? No tak musím se především seznámit s tím projektem, který znám jenom okrajově a na to budu nějakým způsobem, pokud teda budu vyzvan, reagovat. Ale v zásadě je to v úvozovkách jednoduchý. Prostě ta zkušenost 30 leta, vlastně některé ty ze začátku roztříštěné dojmy a poznatky jako hodně sjednocuje. Takže svým způsobem to taky zjednodušuje. Takže člověk možná už trochu rozezná, nebo dovede rozeznávat to, co je podstatné a to, co je vedlejší. Tím se to do jisté míry jako ten názor a to poselství stává ne snadnější, ale takový bych řekl průhlednější. A na úplný závěr, než vám poděkuju,
Tak bych se chtěla zeptat, když byste měl možnost zvolit symbol Amazonie, co byste zvolil? No, rozhodně list. Protože to je zázrak přírody. Ty zelené rostliny jsou schopny něčeho, co mu se říká fotosyntéza. A to je, když to zestručním, je proces, během kterého se váže oxid uhličitý, nebo ty rostliny vážou oxid uhličitý, který je v té planetě jako ten skleníkový plyn, a který má poločas rozpadu stovky let, takže se tam pořád hromadí. Ale ty rostliny právě tím listem jsou schopny ten oxid uhličitý vázat a produkovat kyslík. Čili je to jeden z mála, jako bych řekl, faktorů na této planetě Zemi, který by nám mohli pomoct, nebo nám pomáhají, ne mohli, pomáhali, já vždycky pomáhali, ty zvětšující se strašidelné zásoby těch skleníkových plynů, hlavně toho oxidu uhličitého, zmenšovat. A čím více ničíme, kácíme, vypalujeme, tak prostě ta schopnost toho listu zeleného vázat ty skleníkové plyny je menší. Tak jako kdyby jsme si uřezávali větev sami pod sebou. Tak to je jistě pravda, je to bohužel skutečnost, se kterou se setkáváme, nicméně také je pravda, že to povědomí o těch dopadech je přece jen větší. V Brazílii se změnila vláda, tak můžeme doufat, že se zpomalí, tak přinejmenším, že se zpomalí a že nějaká perspektiva zlepšování je před námi. No, tak je to dobrý nestrácet naději, i když je to těžký, teda musím říct. Každopádně já vám velice děkuji za dnešní povídání. Děkuji vám za to, že jste s námi sdílel své zkušenosti, své postřehy, poznatky z cest a také z vašeho tvůrčího procesu přímo v terénu. Bylo nám ctí přivítat vás zde na Masarykově univerzitě v Centru jazykového vzdělávání a budeme se moc těšit na další spolupráci, na další setkání v jakémkoliv dalším formátu, při jakékoliv další příležitosti. Ať se vám moc daří, ať se vám vaše sny splní a ať vás potká ještě spousta zajímavých výzev. Děkuji za pozvání.